Adresáře Azure Active Directory obsahují funkci pro samoobslužné resetování hesla. Pomocí ní si uživatelé mohou resetovat zapomenutá hesla bez nutnosti zásahu správce. Nejprve však musí správce nastavit, jestli je tato možnost pro uživatele přístupná a za jakých podmínek. To uvidíte v tomto videu. Následující krok je registrace a případný reset hesla ze strany uživatele. To si ukážeme v příštím videu. Začneme v Azure portálu. Zde vybereme funkci Azure Active Directory a dále přejdeme do karty resetování hesla. Zde máme možnost řídit, pro jaké uživatele je samoobslužné resetování hesla povoleno. Můžeme tedy vybrat, jestli je povoleno pro všechny, pro nikoho nebo jen pro určitou skupinu. Na kartě metody ověřování můžeme zvolit, kolik a které metody jsou k dispozici uživatelům při registraci a následném resetování hesla. Pro správce však tyto nastavení neplatí. U nich jsou vždy vyžadovány dvě metody pro resetování hesla. Dále na kartě registrace můžeme zvolit, zdali je registrování k této funkci povinné nebo jestli je pro uživatele volitelné. Dále můžeme vybrat, po kolika dnech uživatelé musí zkontrolovat, že jejich způsoby kontaktování jsou stále platné. Na závěr na kartě oznámení můžeme vybrat, kdo bude upozorněn v případě resetu hesel.